Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? Státník, úžasný člověk. Já nechci být patetický, ale pro mě on byl asi vlastně jediný skutečný životní vzor. Já jsem moc se k těm autoritám neuměl obracet, ale on byl právě tím, jak byl přirozený a úplně přirozeně skromný, i když teda v něm byla taky kus potřeby něco dokazovat a měnit, tak to byl prostě přirozeně skromný člověk s mírou pokory, kterou u státníka jeho formátu skoro nečekáte. To neznamená, že se neuměl naštvat a že se neuměl vztekat, ale i to na něm bylo vlastně sympatické. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Silných vzpomínek je mnoho. Z té praxe, kdy jsme spolupracovali na hradě, toho opravdu bylo strašně moc, ať už na polívkách, už tak říkali tím poradám nebo na našich cestách. Ale takový ten první silný zážitek byl, když jsem byl pozván tehdy kancléřem Dobrovským ještě jako mladý diplomat a ještě jsem nepracoval na hradě. Na poradu k panu prezidentovi do dělostřelecké, a tam sedělo kolem stolu několik lidí, kterých jsem si velmi vážil. Michal Žantovský, Saša Vondra, Láda Špaček, a pod stolem ležel pes Dula. A Oni byli všichni takový skoprnělí a já byl velmi uvolněný, protože jsem byl spokojený, že se můžeme v té příjemné společnosti takových úžasných lidí bavit o tom, co se západním Balkánem tehdy šlo o Vojvodinu. A já jsem si myslel, že jsou všichni takový stuhlí z toho tématu, které je tak vážné. A ono to bylo tím pejskem. A oni se jí všichni báli. Já jsem se jí nebál tehdy, protože jsem nevěděl, co dokáže. Až když potom mi to řekli, tak jsem teprve zpětně nabil nějakého respektu. Ale v té době jsem byl vlastně a jediný uvolněný. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Tak v první řadě bych mu řekl, že nám ohromně chybí, ale to je trošku to zní jako kliše, ale ono to není kliše, ono to tak je. No a pak bych se ho chtěl zeptat na spoustu věcí. Já bych se hrozně vyptával, chtěl bych znát jeho názory na spoustu věcí, co se děje, co se teď odehrává s současným prezidentem, s vládou, s tím, jak se blíží prezidentské volby, jestli by měl nějakého svého Referovaného kandidáta. No, bylo by toho hodně, asi by to nestačilo na jedno pivo.